Budeme mít dobrý na proslatku, ty vole, promiň, ty jo. Promiň. No, ne. Promiň. Jako Itálce na to. Já bych tam nechodil. Stačí, ty jo. Ono se to nese po... Ty si budu mít co myslím. Ty kráso! Prděle, on už tam je, jo, ty vole. Milan! Flodisku, no tak hodem. Ty krás. Já bych to, on nás tam hodí. Krejte. Já tam nejdu. Krejte, on nás tam mrskne. Pojďte radši pryč. Jdeme! Ty stračko! Nekřičte tolik, tady se to ozýváte. Ale Floyd ne, čemu jde fakt za ním, ne? Že ono poškrábe. On tě zachrání! Nebo ono zpátky už. Ty Ale po proudu a nesou to. Koho? Floyd je zpátky.